Dotkni se vědy. Týden vědy a techniky. Nyní nás čeká přednáška na téma architektura a veřejný prostor. Touto přednáškou nás provede docent Petr Kratochvíl a poprosím vás o stišení vašich mobilních telefonů a prostor na dotazy bude na konci této přednášky a přeji příjemný poslech. Na dotazy bude kdykoliv, vás cokoliv zaujme, napadne, budete se tím ptát. A když dovolíte, tak první dotaz budu mít já. Nikoliv, protože jsem teď pedagog. Kromě toho, že působím v Ústavu dějin umění, tak také externě vyučím na fakultě architektury v Liberci. A to téma, které je tady napsané, se možná bude zdát dnes až trošku modní, protože o veřejném prostoru tedy o veřejné prostory v architektuře ve městě, se hodně mluví, a to dokonce i u nás, a velká péče se věnuje jeho zkvalitnění, a to především jinde. Já se pokusím vám ukázat, co může architektura pro veřejný prostor udělat, jaké nové formy veřejných prostorů se objevují, a zejména bych chtěl hovořit o smyslu veřejného prostoru a čemu nám vlastně veřejný prostor je. Já totiž původním vzděláním jsem filozof a psycholog, pracuji na Ústavu dějin umění, které jsem nikdy nevystudoval, a učím architekty, což jsem tak nikdy nevystudoval. Ale protože my filozofové máme univerzální vzdělání a rozumíme všemu, tak se snažím toho využít tomu, vidět tu fyzickou i sociální stránku veřejného prostoru jako dvě stránky jedné mince, protože veřejný prostor bez toho, že by se v něm něco dělo, že by bylo nějaký lidský obsah, lidský smysl, tak není veřejný prostorem, ale pouze prostorem fyzickým. A já jsem na začátek chtěl vás poprosit, spíše, abychom se třeba dáně naladili, ale pro mě je to taky zdroj informací. Máte vy nějaký oblíbený veřejný prostor, tam, kde bydlíte? Kdyby to bylo příjemné upozornění, že třeba někam se mám podívat, že jsem něco přehlédnul. A nebo naopak nějaký veřejný prostor, který vás... Tak, a já nemluvil do mikrofonu. Všechno znova. Všechno znova musí být. Ano, Petr Kratochvíl zapomněl promluvit do mikrofonu a začal přednášku architektura veřejný prostor. Mávina, mávina. Čili... Upozornili byste mě třeba na něco, já nepředpokládám, že třeba si většina z vás bude v Praze. Můžu se zeptat, co považujete v Praze za nejlepší, nejzajímavější, nejpodnětnější veřejný prostor? Neprozradíte, nebo naopak, který vás... Nudistická pláž na Hostivaře. No to je velice zajímavé téma. My se k němu dostaneme. Nebudu vám ukazovat nudistickou pláž tam. Nějak modest... No počkejte, to nedělejte si legraci. To je právě problém toho, kde je hranice toho, co je veřejný a co je soukromý sektor, co je veřejná soukromá sféra, protože veřejný dům to má v popisu, teda v názvu. Tak, a možná, že nejen, kde jsou nuceni platit. K tomu já právě mířím. A nemáte nějaký opravdu, jako dobře, nudistická pláž, beru to, že to opravdu je jistě pěkné místo. Ale Kampa je příjemná. A Střeleckému ostrovu teďka v nově upravenému jste měli možnost? Je tam výtah, ne? Nebo už nefunguje zase? A co myslíte, že člověk očekává od veřejného prostoru? Nebo co na tom oceňujete? Určitý náznak přírody, to je
Jistě, ne úplně v posledně. Víte, říkal jsem, že jsem vzděláním také psycholog, to znamená ze sociálně vědních oborů, a průzkum toho, co lidé očekávají od veřejného prostoru, je strašně důležitá věc, protože řada architektů navrhovala krásné veřejné prostory, ale nikdy je nenapadlo se zeptat lidí, co vlastně by tam chtěli. A pak tedy ty prostory jsou krásné, nafocené, proběhnou všemi časopisy architektonickými, ale lidé se jim vyhýbají. S tímhletím přišel už v roce 1960 v Americe jeden významný urbanista, který se jmenoval White, a ten dělal dlouhodobé průzkumy toho, jak se lidé ve veřejném prostoru chovají. Tím, že tam měl časozběrné fotografie, dělal, postavil tam studenty, kteří si zapisovali, kde si lidé sednou, jestli si sednou dva vedle sebe, nebo mají mezeru, v jakém pořadí si sedají. Vysloveně i takovéhle detaily, které jsou důležité, jestli to prostředí je přitažlivé nebo není. Tím chci naznačit, že i zabývat se veřejným prostorem může být vědecká práce. Já se vám budu snažit představit spíše takovou tu příjemnou, ale předem varuju, že to, co říkáte vy, a to, co mnozí z nás oceňují na veřejném prostoru, že je to příjemné místo, kam jdu si odpočinout, obzvláště to zelené, že je jeden z důležitých aspektů nebo jedna z důležitých funkcí veřejného prostoru. A ty nejhlubší jsou možná ještě někde v důležitějších rovinách našeho sociálního života. A teď řeknu takovou kacířskou větu, která mě napadla, když jsem šel sem, že veřejný prostor je ve svém principu nepohodlný. A musí to tak taky trochu být, protože kdo má rád pohodlí, ať zůstane doma v posteli. Od veřejného prostoru totiž můžeme očekávat i něco jiného, než jenom pohodlí. Mají být taková místa, kde si toto užijeme, ale ono nám může dát i něco víc, a to se budu snažit ukázat. Já teďka jenom úplně ve zkratce na pár takových žádov. Myslíte, že by šlo zasnout, že by ty obrázky byly zřetelnější? Na pár takových obrázcích z různých částí světa ukážu, jaké různé funkce může veřejný prostor plnit. Nahoře máme typickou pařížskou kavárnu, a co je na pařížské kavárně nejhezčí, že je venku. Teda jsou napodobované, nebo jsou už všude, ale tam jsou zvlášť vydařené. Že sedím se svými přáteli mezi cizími lidmi a já se dívám na ně a oni se dívají na mě. Sleduje, jde kolem hezká žena nebo někdo podivný. A na veřejném prostoru je totiž nejhezčí to, že se díváme jeden na druhého, že se díváme na druhé lidi, že nejsme sami. Jak vidíte, můžu tam být sám, můžu tam dokonce i spát. Tahle ta paní je ta, která využívá veřejný prostor jako místo odpočinku, a podle té nožky vidíte, že překvapivě paní bude asi bezdomovec. A tady jsme hnedka u tématu. Kdo všechno do veřejného prostoru patří a kdo by tam neměl být? Kdo má na něj právo, kdo na něj nemá právo? U veřejného domu je to jasné. Kdo zaplatí? Jasně. No ale tahle evidentně nemá. Smí tam, nesmí tam být. Kde je ta hranice? Říká se tomu inkluzivity nebo exkluze, vylučování. Pak se k tomu vrátíme. Vlevo dole z Jeruzaléma, Via Dolorosa. Ku podivu i dnešní doba, která vypadá, že je sekulární, tak není tak všude. A veřejný prostor slouží i tomu, co sloužíval v minulosti velice často. Prostě k veřejným obřadům náboženským a k procesím a podobně, což tady opakují poutníci do Jeruzaléma. Samozřejmě, že jsou také veřejné prostory, ulice, náměstí, parky a podobně, místem různých slavností. Tamhle to je festival Latino Americanos v New Yorku. Dole pouliční festival ve Vršovicích. Příklad aktivistů, kteří dneska se snaží vrátit ulici zase jako místo sousedského života. Místo, kde se sousedi mohou potkat a něco si třeba domluvit, nejen se pobavit. A ze stejné akce, ale ze stejného druhu je tahleto
hraní šachů na náměstí IP Pavlova, kde se jiní aktivisté snažili ukázat, že i tak rušná křižovatka se může proměnit místo, které lze obývat. Samozřejmě jenom nakrátko, ale bylo to manifestační se přihlášení k snahám, které obíhají celým světem. A veřejný prostor může být i místem skutečně politiky. Ukazuju tyhle obrázky, protože se mnohdy objevovaly už teze, že v současné době veřejný venkovní prostor už slouží jenom prostě té rekreaci a tomu, abychom příjemně si světa užívali, a že ty podstatné věci se odehrávají někde jinde. V televizi, v médiích, telefonujeme si, skypujeme, žijeme ve virtuálních světech a nepotřebujeme fyzický prostor tak jako ve středověku, když radnice, pan starosta, pan burgmistr chtěl něco vyhlásit, no tak to musel přibít ceduly na vrata radnice, aby o tom všichni věděli. A ty tam museli přijít a tam se odbývala politika. Tak to se odehrává někde jinde, ale občas, a teď máme zrovna výročí listopadu 17., tak nastanou okamžiky, že najednou je třeba znovu v úzovkách dobít ulici, aby se politika stala opravdu zase věcí veřejnou. To je zhnutí Occupy Wall Street, což bylo asi před třemi lety. To bylo asi druhý den, kdy to začínalo, takže vidíte, že obyvatelé, kteří tam přenocovali, tak ještě jsou takový docela nepoužití. Po 14 dnech byli rozeznání od bezdomovců. Ale přestože to hnutí Wall Street, Occupy Wall Street bylo zaměřeno zejména na řekněme, protest sociální proti bohatlíkům a vládě bank, tak to téma, komu patří veřejný prostor, tam bylo taky hodně diskutováno, protože můžou tam zůstat, je veřejný prostor také k tomu, aby tam vyjádřili své politické názory, konfrontovali to s názory ostatních, protože tam se hodně diskutovalo. A ještě to bylo znásobeno tím, že to byl veřejný prostor, veřejně užívaný prostor, ale soukromě vlastněný, protože to patřilo tomu domu, který stál kolem nad tím. Což ještě se zmíníme. Ale já bych se nezapovídal, když tak mě okřikněte. Rád se zabočím do historie. Předobrazem veřejného prostoru je vždycky byla považována řecká agora. Možná, že to více tam levuje na schematické znázornění, jak to bylo v Atenách, ale to je z jiného města, ale spíše, co je na tom podstatné, že ta agora jako veřejný prostor měla vždycky formu vymezeného prostoru městského interiéru a propojovalo v sobě řadu funkcí. Tam se odehrávalo, vidíte, tam stoja chrám, radnice, jakoby v dnešním slova smyslu, ale byly tam i lázně, odbývaly se tam obchody, tam ty kolonádě se odbývaly takové ty soukromnější rozhovory a v tom volném prostoru se odbývaly i soudy. A bylo to možné tam se podílet na věcech společných, na debatách, na dění společném, které rozhodovalo o celé obci, civis. Ale bylo možné stáhnout se zase do soukromí, do nějakého volného prostoru, kde jsem pouze se svými přáteli. Čili veřejný prostor byl scéna, kde se ta společnost dávala dohromady, kde byl vytvářen základ společenské integrace. Na téhle dvojici obrázku bych chtěl ukázat důležitý aspekt toho, co je městský prostor, veřejný. A to, že je jasně, nebo jasně, že tam dochází k rozlišení veřejného a soukromého. Což ve středověku bylo spojeno zejména s trhem. Tady je trošku nezčetlený obrázek tržiště. A z toho taky někteří teoretici, sociologové dovozují, že důležitým rysem veřejného prostoru je právě ta anonymita. To, že já se na trhu, řekněme v středověku, potkávám s lidmi, které předtím neznám a musím s nimi nějak domluvit. Já mu to nemůžu ukradnout. My se musíme domluvit na nějakých pravidlech. Jsme ve středověku. A přitom ta pravidla jsou mnohdy nepsaná. A proti tomu je sféra soukromá, kde se všichni navzájem znají, jsou spojeni úzkými vazbami a tam jsou pravidla jiná. A to samozřejmě třeba dodnes na vesnici těžko můžete mít, protože když někoho potkáte na návsi, tak vždycky víte, jo, to je bratranec tamtoho a oni spolu a tam tomu zase je dopředu v nějaké síti každý člověk. Čili veřejný prostor města
má tu přednost pro někoho, že je anonymní, dává s tím pádem do větší svobodu, ale nutí k tomu, abychom tuhle tu anonymitu, cizost druhého nějak překlenuli, našli nějaká pravidla, až po ta banální, že třeba automaticky chodíme po chodníku většinou po pravé straně, aby jsme se pokaždé nemuseli domluvat, že ty pojď tudy, tak to sebe nevrazíme. A někteří historičtí nebo sociologové historicky zaměření nebo zkoumající říkají, to byl ten základ, kde se rodila demokracie, ještě dřív, než byla v politickém slova smyslu, kde se lidé učili respektovat toho druhého jako člověka. Ne proto, že je to můj strýček, nebo že je to pan hrabě, kterému já náležím jako podaný. Ale protože je to druhý člověk, kterého já sice neznám, ale musím ho respektovat. Tady ještě bych chtěl ukázat krátce souvislost té veřejné a soukromé sféry. Tohle je výřez jednoho obrazu Zuzana v lázni, což je starozákonní příběh v knize Danielově, ale v Bibli našího nenajdete. A ten, pokud vám můžu krátce připomenout, počívá v tom, že tedy Zuzana, ta dáma venku vedle, ve své soukromé zahradě, nebo v zahradě soukromé jejich domu, se koupala a dva chlípní starci šmírovali a chtěli, aby jim byla po vůli. Ona nechtěla a oni řekli, ale my na tebe řekneme, že naopak ty ses tady slíkala kvůli tomu, že si očekávala milence. Což učinili a dali jí vyvést jako neřesnici na náměstí, že jí budou kamenovat. A šel kolem Daniel, tomu to nedalo a začal dva ty starce separátně zkoumat, vyslýchat a zjistil, že každý tu scénu popisuje jinak. A zjistil, ne, vy jste lhali a nakonec, jak vidíte, ukamalovali tam ty dva, ten modrý a červený, jsou tyhle dva pánové dole, jak to tak v těch starších malbách, jako komiks, paralelní příběhy, které jsou vedle sebe. Co z toho vyplývá? Možná, ale je to starozákonní příběh, ale důležité je, jen díky tomu, že existuje veřejná sféra, že na veřejnosti, protože soud má probíhat na veřejnosti, tak mohlo dojít k spravedlivému posouzení toho případu a k ochránění soukromí sféry. Starci tam neměli co dělat. Jo? Čili já jsem tenhle příběh, tenhle ten obrázek ukazuje, že ta soukromá sféra a veřejná jsou oddělené, ale jedna na druhé závisí. A tam, kde neexistuje veřejná sféra, svobodná veřejná sféra, možnost vzájemné kontroly z hlediska pravidel, tak neexistuje ani soukromí. Kdo z vás možná, že jste četli Orwellovu knihu 1984, kde v každé místnosti je reproduktor, který vás ale poslouchá, takže není žádné soukromí a vy nemáte možnost se ale nikde stěžovat. Takže téma kamery pouliční, obrovské téma v Americe, která má teďka samozřejmě po těch náletech na dvojčata, tak bezpečnostní hledisko je klíčové při formování veřejných prostorů, všude je to prošpikované těma kamerama, cítíte se tam úžasně bezpečně, ale téma, máme vyměnit bezpečí za svobodu, nebo svobodu za bezpečnost, a kde je ta hranice? To je obrovské diskuzní téma a jsme trošku u toho, je ten veřejný prostor to místo pohodlné, anebo to trochu nepohodlí, k tomu také patří. Tak, a teďka ne, já vás vůbec nechtěl opravit a rozmlouvat vám to, protože samozřejmě všichni dáváme přednost prostorům příjemným, ale právě třeba na příkladu té ostrahy a permanentního pocitu všude je kamera, tady není, ale na tom Václaváku všichni by chtěli, aby bylo méně krádeží, tak je to trošku pocit, který zase mě také zneklidňuje. A kde je ta hranice?
Dobře, ale víte, kdo tam... Takhle, samozřejmě, jo, důležitý jsou... Já pak se k tomu vrátíme v jednom ilustrativním příkladu trošku jiným. Ne, samozřejmě, dobře, že je bezpečno, já jsem samozřejmě proto, jo. Jiná, když ukážu krátce, co se stalo s veřejným prostorem v rámci vývoje moderní architektury. Tady vidíte klasický veřejný prostor historického města, který byl koncipován vždycky tak, že je to městský interiér. Že to je prostor, který je uvnitř něčeho, vymezen frontou domů. A tohle ty skladby, přestože vypadá, že to je vždycky stejné schéma, fasáda ulice, fasáda náměstí, uvnitř prostor, tak skýtalo spoustu niancí, které vám nabízejí různé meziprostory, jak vidíte tady podloubí, to je stejný obrázek, ale zase zevnitř, kde se cítíte víc v tom veřejném prostoru nebo víc součástí toho soukromého světa, který je v tom domě. Moderní urbanismus, a teď tady ukážu to jenom tímhle schematickým obrázkem Le Corbusierovy vize moderního města, přišel s obrácenou koncepcí, že prostor není to, co je uvnitř, mezi domy, ale naopak. Stavby jsou tím, co jsou uvnitř prostoru, který je v principu nekonečný, volný a nejlépe zelený. Odpovídalo to samozřejmě snaze napravit nehygienické podmínky 19. století, přivést do města vzduch, zeleň, volnost pohybu, doprava tehdy byla brána jako osvobození, nikoliv jako něco, co by nás také mohlo ohrožovat. A podle toho modelu samozřejmě pak vznikla většina sídlišť, nejen tedy u nás, ale po celém světě, po druhé světové válce. Ta druhá stránka tohoto osvobozujícího kroku byla ale jistá anonymita prostoru, ztráta jasné formy, ztráta řekněme možností jasné orientace v prostoru a identifikace s místem. Jiná nebezpečí, která destruovala veřejný prostor, je vpád dopravy, a to často tedy v té transitní dálniční dopravy až do center měst. Tady to je samozřejmě nadsázka, virtuální realita, která ukazuje samoučelnost mnohdy toho, že někam jedeme. Ale zejména to, co udělá dominance soukromé individuální dopravy s veřejným prostorem. A několik jiných procesů, které buď ohrozily nebo proměnily charakter veřejného prostoru. Jedna z nich, což je tamhle vidět, je rozvoj masové turistiky, masového turismu, což je chválihodný zdroj prostředků, díky tomu se Praha mohla opravit, že přinesli turisti spoustu peněz. A druhá stránka věci je, že město se proměňuje často velmi jednostranně pouze pro potřeby toho turistického průmyslu a už třeba prostor pro lid domácí je zúžený. Prosím? Ano, v Karlův most já chodím v únoru v 9 ráno, abych si ho taky užil, aby mi ho úplně nevzali. Ale druhá stránka věci je, bez těch turistů bychom tu Prahu asi neměli v takovém stavu, ty domy opravené, aspoň tedy, jako jí máme ty. Nákupní centra na okrajích měst, což se stalo trendem, mají dvojí efekt, pak se k tím ještě dostaneme jako takovým, že zaprvé, zejména u těch menších měst, podvazují tu funkční náplň tradičních veřejných prostorů, že lidi jedou nakoupit radši na to ten okraj, protože tam mohou autem, a náměstí, která se třeba v těch okresních městech dala pěkně do pořádku, tak potom v sobotu, v neděli, v poledne zejí prázdnotou, protože už tam prostě nic se neobstojí ekonomicky. A druhá věc je samozřejmě efekt té vyvolané dopravy, kterou to cestování za nákupy na Černý most nebo někam jinam vyvolává v městě samotném. A třetí, co je, v Americe tomu říká gated communities, ohrazené komunity, právě proto, aby se prostředí, kde žiju se svými sousedy, ochránilo před nekalými živly, tak je tam radši rovnou nepustím. A to, co je ulice, tak je najednou stráženo. Je tam závora, brána
A když tam jdete a nebydlíte tam, tak vás to nepustí. Jak vidíte, začalo se to rozširovat i u nás. A já to chápu, že člověk chce být v bezpečném prostředí. Ale ten druhý efekt, kde je ta míra zase segregace, která se do měst dostává, když budou v uzavřených enklávách žít různé vrstvy, aniž by se potkali, aniž by o sobě věděli, to vždycky nakonec hrozí tím, že k tomu té konfrontaci dojde nějakým konfliktem. Tak, přiznávám se, nesnáším nákupní centra. Občas teda mě tam manželka jenom pod těžkým nátlakem. A považuje právě za takový ten pseudoveřejný prostor. Zajímavé je, že ty nákupní centra vznikla v Americe, jsou spojeno s Viktorem Greenem, což byl rakouský exilový architekt, který utekl před nacisty z Rakouska do Ameriky. A on chtěl Američanům dát to, co má Evropa. Protože na těch amerických předměstích, kde se rozléhaly, byly koberce rodinných domků, a mezi tím teda vedla nějaká Main Street a tam prostě byly rozesety někde nějaké obchody a žádné náměstí tam nebylo, tak on usoudil, že to je krásné, ty piacety evropských měst a že to těm Američanům může kompenzovat vytvořením nákupních center, což tady vidíte na tom schématu, tohle to bylo první velké nákupní centrum toho nového typu, je vnitřní ulice, náměstí, ještě to zakryté, takže se to dá používat bez problémů celý rok, takže to pohodlné. A dokonce to tehdy bylo spojeno s dobrou architekturou, dopravně snadno dostupné. Takže Green chtěl dát pocit urbánosti nebo městského charakteru Američanům, kteří jinak třeba žili na tom předměstí. Jeho představa byla spojena i s tím, že tam skutečně kromě těch obchodních příležitostí budou kluby, že tam budou koncerty, že tam bude všechny možné funkce, které třeba na tradičních náměstích byly, že tam byl kostel, radnice, divadlo, národní dům nebo kulturní dům. Akorát, že to všechno pod jednou střechou. Samozřejmě, Knížák. To já už nevím, na té jedné soutěži taková věc byla, ale jestli to byl Knížák, nevím, možná. Ale ty tendence jsou, a kde je zase ta hranice? Kdy tomu můžeme říkat veřejný prostor? A kdy už ne? Kdy, a teď jsme u toho, jak jsi říkal, že já furt teda bych stranil těm kriminálníkům, jo? Ale tady máme Palladium. Tak co? Je to veřejný prostor, který tam je vevnitř? My jsme... To řekl hezky. Mně se budáš líbit ale cedulka, že v tom domě, z které kasáren zůstala ta vnější slupka, tak za tou vrstvou skleněných reklam, tak je cedulka, že tam Josef Kajetán Tyl složil text naší hymny. My jsme to jenom zkusili otestovat, že co patří k veřejnému prostoru? Že já se tam můžu svobodně projevit. Tak jsme se tam šli svobodně projevit. Nebyla to moje myšlenka, byli to mladí sympatický takový undergroundáci, ale nějakou sociální sítí se to ke mně doneslo. Šli jsme zpívat hymnu do Palladia. A tak neznali jsme se, tak jsme tam prostě, tak jak to bývá, anonymní městské prostředí. A teď jsem tam koukal, že tam někdo jako brumlák, tak jsem říkal, ten bude taky zpívat, tak jsme se dali dohromady takový hlouček 20 lidí, oni nám rozdali text hymny, ono to má hodně slok, některý jsou strašný. Teda. A spustili jsme hymnu. Přiběhl k nám sekuriťák a říkal, tady se nesmí zpívat, tady jste v soukromém veřejném prostoru. A byl tam Honza Urban, možná znáte, bývalý disident, tak ten takové věci byl zvyklý a ten řekl, když se zpívá hymna, tak se nesmí mluvit. A on ku podivu se takhle postavil a čekal, až dospíváme. Ale my jsme měli tu hymnu nejen více slok, ale my jsme je měli ve všech státních jazycích první republiky, takže jsme ji odespívali česky, slovensky, maďarsky, německy a rusínsky. Na internetu si to najdete. Jo? Jak je to?
Wo ist mein Heim, wo ist mein Vaterland? Jo? Takhle to začíná německy. Jo? A on vždycky myslel, že už teda může zasáhnout a nemo. A tak to vydržel a když teda jsme skončili, tak se ta skupina, která už narostla, rozběhla a začala tam jezdit po těch eskalátorech a zpívat tu hymnu a bylo to hrozně hezký happening. Ale teď, když to vrátím do reálu, kde je ta hranice? Co veřejný prostor jako místo, kde má možnost i něco zkusit provokativně, nebo zkusit posunout vývoj někam. Kde je ta hranice mezi přijatelným a nepřijatelným? Je jasný, kapsáři, prostitutky, kriminalita. Jo. Ale máme různé kultury, které mají různé zvyky, jenom někdo je hlasitější, někdo telové jsou hlasitější, my ne, jsme různě barevní, každý má. Čili kde ta hranice je, tak je, ta není daná. Ale veřejný prostor je místo, kde se tahle ta konvence vždycky nějakým způsobem buď domlouvala nebo probojovávala. A je důležité takovéhle platformy mít, což... Ale tady je to pod uzamčením, takže z toho by snad vyplývalo, že to je skutečně soukromí. Samozřejmě, že to soukromí. Když si přečtete cedulku u každého vstupu, co všechno tam nesmíte, problém na tom je, že ono to nahrazuje ten veřejný prostor. Že ono to stahuje do sebe často aktivity, které pak už nenajdete v tom veřejném prostoru skutečném, svobodném, volném, pod širým nebem. V Praze ne, tady je dost lidí, ale já třeba jezdím do Pelhřimova a tam prostě před shopping centry na kraji, kde jsou Lidly a Kauflandy, jsou všecko v sobotu, neděli narváno, krásné náměstí opravené a tam ani noha. Všichni se... A co je na tom problém? Právě to, že jste pod těma neustálým dohledem těch kamer, já jsem tam zkušil fotografovat. Okamžitě přiběhli, že si musím požádat o dovolení. Já jsem říkal, prosím vás, když si říkáte pasáž, když si říkáte, dej názvy, piaceta, tak proč nesmím? No. Nevěděli vůbec, o čem mluvím. Jo, ano, ano. Ne, říkám, to je motivováno. Teďka, když se vrátíme k veřejnému prostoru, já vám ukážu krásně. Já jsem měl štěstí, že jsem v tom New Yorku strávil dobu nějakou a krásně jsem si to užíval, ten pocit svobody. Ale ty druhé stránky, když pak o tom víc přemýšlíte anebo čtete, tak najednou zjistíte, s čím je to spojeno. A může začít být přinejmenším otázním. Ale teď, abychom se dostali k něčemu pozitivnějšímu. Taková renesance veřejných prostorů městských nastala, nebo je často spojována s Barcelonou, která, když se chystala na olympijské hry v roce 1992, tak měla tam to štěstí, že předtím tam měla vynikajícího architekta, hlavním architektem, a on tuhle iniciativu spojil s proměnou města. A oni tomu říkali městská akupunktura anebo urbanismus metastází. To znamená, že oni se snažili zejména, což je takový trošku trsný název, snažili se zejména vytvořením zajímavých parků, náměstí, veřejných prostorů, ale zejména v takových těch zapadlých částech, které byly v úpadku těch čtvrtích, tak vnes do té čtvrti silný impuls, který potom jakoby do okolí vyzařoval energie, stal se přitažlivý pro jiné investory a proměnil třeba širší oblast. Takže oni tu olympiádu spojili nejen s tím, že vybudovali věci pro ty sporty, ale čtvrti, které byly v úpadku nebo ztrácely svou původní funkci, takže jim dali silné impulzy a často to bylo formou vytvoření veřejných, zajímavých, atraktivních veřejných prostorů. Jedna z těch věcí bylo, že ta Barcelona se obrátila zase k moři, kde byl přístav, už přestal fungovat a najednou se z toho proměnily promenády. Důležitý, co je samozřejmě vždycky, je konflikt mezi dopravním, to znamená automobilovým, užíváním veřejného prostoru ulice a jinými formami. Soužití je možné mezi dopravou motorizovanou a pěší. Známe to třeba z Brna, kde jezdí tramvaj a chodí chodci a všechno se může odbývat v jednom prostoru. Ale osobní automobil často svými nároky tedy chodce vypudí. A už neumožňuje ani nic jiného okolí.
zase takovým průkopníkem v potírání, to řeknu přímo takto, potírání individuální automobilové dopravy je Kodaň. Vynikající architekt Jan Gehl tady měl několik přednášek, vydal knížku a je takovým člověkem, který ukazuje, že lze převést pohyb ve městě především na dopravu veřejnou, ale i pěší a cyklistickou. Takže tady vidíte parkoviště, ale bicyklů v centru Kodaně. Měl tu tady přednášku a on říkal, samozřejmě, my pořád máme v Kodani zácpy, ale ty zácpy jsou zácpy cyklistů, že se tam nevejdou. A tak jsme se ptali, a co děláte, když to nastane? No, ubereme motoristům další pruh. Samozřejmě, že to takhle vypadá jako tyranie. Ono to je spojeno s mnoha dalšími kroky. Za prvé, že ta veřejná doprava funguje. Za prvé, vy si můžete to kolo na autobus pověsit. Tam jsou háky zvenku na tom autobusu, kde si to pověsíte. Je běžné, že prostě jedete taxíkem, on vám vezme kolo, někam vás doveze, tam si na to kolo sednete a jedete dál. Takže, no ale najednou ty ulice jsou samozřejmě bez těch šmoudících krabiček příjemnější pro jiné formy života. Obsluhu ráno třeba. No tak pěší zónu máte dole třeba na Můstku, jo, že? Ale řekl bych, že většina těch náměstí teďka už se snaží té dopravy zbavit. Samozřejmě, když se tahle ty pěší zóny zaváděly, prosazovaly, tak byly spojeny s obavou, že ten obchod tam zanikne, protože jsou lidi zvyklí, že si k tomu obchodu zajeli autem, aby si mohli snadno nakoupit. Opak se často ukázal pravdou, na jednou ulice byla zajímavá, rozkvětly tam obchody. Často ovšem jiné obchody. Takže tyhle ty spory jsou vždycky, protože je pravda, že když jdu na týdenní nákup, tak asi tím autem radši zajdu někam, kde to všechno takhle trčím z toho vozičku rovnou do auta. Ale zase to umožní ta prázdná místa vyplnit ty obchodní sítě třeba jinými funkcemi, které jsou spojeny s takovým třeba lepším nakupováním a podobně. Je to trošku složitější v tom, že to funguje v každém městě jinak. Velikostní městě samozřejmě. A jde najít smíšené formy, že máte kus toho náměstí vysloveně pěší, kus zůstane jako možnost příjezdu. Varianty jsou samozřejmě různé. Zajímavé je, že třeba ve Vídni jedna z prvních pěších ulic byla Kärntnerstraße, bylo Graben, pak Kärntnerstraße v 60. letech a tam ji prosazoval ten Viktor Green, který vymyslel první shopping centrum. A pak se, právě protože viděl, kam se to zvrtlo, tak se stal jejich velkým odpůrcem a ve svém rodném Rakousku, kam se pak vracel jako konzultant, tak pomáhal přesvědčit Vídeň, ať udělá si pěší zónu, když má takové krásné ulice, že nemusí dělat shopping centra. Tohle mě zajímavá postava to byla. Tady vidíte, že i v tak rušném velkoměste, jako je New York, je možné klidně zastavit ulici a zrušit tam automobilový provoz a věnovat jí chodcům. Tadyhle vlevo je Broadway a vpravo Times Square, kde se ten život teda poprvé od dějin New Yorku najednou může rozprostřít po ploše náměstí, nač to tam funguje vždycky na vítání Nového roku a křížily se tam jak ty rovnoběžné aveni, tak Broadway. Ono se tam projet dá, ale jenom tady vidíte zrovna nějaký automobil. Problém třeba je, že co jsem četl, že já jsem tam delší dobu nebyl na Trafalgar Square,
část toho vyhradili jako ne pro automobilový provoz, ale jako místo, kde se mohou pěší, což je před jejich Národní galerií, tak si stěžoval ředitel Národní galerie, že tam nechce mít pěší zónu, protože tam dá jako větší ruch, než když tam jezdí jenom tam auta, protože se tam pořád konají nějaké hudební festivaly, něco a návštěvníci galerie, že jsou tím rušeni. Takže může ta přemíra intenzivního pouličního života přinášet taky třeba stránky. Pokusy o to zastavit dopravu na nejkrásnějších veřejných prostorech v Praze se taky dějí občas pomocí aktivistů. Občas se to podaří, že třeba na sobotu se na Smetanově nábřeží udělá piknik a nesmí tam jezdit automobily, ale zatím se alternativa nevymyslela. Samozřejmě to vždycky znamená dvě věci. Tu dopravu, která je nezbytná, já mám taky auto, je nezbytná, tak dá tý možnost někde jinde, kde nebude rušit. Ale druhá věc je vytvořit takové podmínky pro veřejnou dopravu, abyste zjistili, že je pro vás výhodnější použít veřejnou dopravu, než se strápit tím, že budu v zácpě a nebudu mít kde zaparkovat. Musím říct, že ta Praha pro to předpoklady samozřejmě má, že ta síť veřejné dopravy tady je nebývalé hustá, ale to je zaplať pánbu. Tak, a teďka bych ukázal taky, kromě problémů, něco atraktivního. Ukážu vám pár příkladů takových těch méně tradičních nových veřejných prostorů, které se objevují v různých částech světa. V New Yorku existovala železnice, železnice, která vedla v délce přes 3 kilometry od severu k jihu a sloužila, byla postavena někdy v 30. letech 20. století a sloužila zejména pro dopravu zboží mezi nádražím Pensylvánským a čtvrtí dole v Chelsea a ještě níž, kde byl konzervárenský průmysl a prostě vozil se tam spíš teda zboží, ne nikoliv lidi. Byla to ve výšce, ale už od 70. let nefungovala a všichni předpokládali, že zboží, protože zarostla takovouhle náletovou zelený, jak to tak na těch tratích bývá, ale ve čtvrti, která k tomu přiléhala, místní nadšenci začali za tu železnici bojovat, protože byla představa, že to zboří a že se tam protáhne velkou kapacitní zase autodráha, jako pro rychlý průjezd městem. A vyslovně dva občanští aktivisté tam začali za tu železnici, za její záchranu bojovat, udělali výstavu, fotografovali to, aby lidi vůbec viděli, co to nad hlavama mají, protože tam nikdo nahoru nevylez, tam se nesmělo. Tak najednou říkali, že to je zajímavé, uprostřed velkoměsta my tady máme vlastně divokou přírodu, protože ta příroda si to velmi velice rychle sama. No a pak, když se vyměnila radnice, tak se podařilo získat i politickou podporu. Železnice to za $1 městu věnovala, s tím, že tam musí být pro případ nějakých válečných katastrof nebo něčeho takového, že to tam musí zůstat, protože by se tam třeba železnice vrátila. Byl to takový formální důvod, aby se to tedy nebořilo. Udělala se architektonická soutěž a teď je to jedna z nejoblíbenějších promenád New Yorku. Protože tady vidíte, oni tam se snažili uchovat i ten charakter, takový ten trošku romantický, trošku zanedbaného místa, ale samozřejmě to udělané uměle, protože museli nakonzervovat tu konstrukci a vrátit tam tu náletovou zeleň. Ale je to nesmírně oblíbené místo, kolem kterého se najednou začíná objevovat nové stavby. To byla čtvrť, kde pod tím viaduktem tam se prodávaly drogy a byly tam prostitutky. A teď je to najednou i díky téhleté highline, jak tomu říkají, čtvrť velice atraktivní, je to dobrá adresa a postavit si dům na highline je prestižní věc. Takže tam jsou domy, které vysloveně si na tom zakládají, že se dívají na highline. Protože to mířilo do těch bývalých továrenských budov, tak je to všelijak, když se to klikatilo, byly tam různé odbočky. Takže oni z toho teďka udělali, tady sedíte na schodech, něco si tam koupíte, protože oni v poledne moc Američani nestrácejí čas jídlem v hospodě, tak si tam koupí nějaký hamburger, tam si jdou sednout a koukají se na svět, protože se díváte asi z 9 metrů a jsou tam úžasně zajímavé pohledy do vnitrobloků. A jdete zároveň trošku přírodou. A podívejte tenhle ten dům, který tadyhle
takhle vyrostl. Ten už vyrostl s tím, že chce být nad highline. V New Yorku nesmíte mít v autě na zadním sedadle láhev. Dostanete pokutu. Coca-Cola nějaký. Prostě na veřejnosti, teda mimo uzavřené místnosti, nesmíte míst flašku v ruce. Ani od piva. V pytliku. Prostě to riskujete hodně, kdybyste si držel zavřenou lahev piva nebo vína, šel s ní po ulici okamžitě u vás. Takže i to je jeden z věcí, proč tam je docela bezpečno na těch ulicích samozřejmě. Jo. Což já myslím, že je dobře, že se nespíte alkohol pít. Jo. Tadyhle prostě ty koleje, jak tam jsou mezi tím zarostlé, oni jsou tam vrácené, jo? Ale prostě ta atmosféra toho trošku místa, které jako bychom nalezli, má svůj původ oproti tomu, co je běžné. Tak a teď tady ukážu ještě několik jiných příkladů, jak skoncovali s dopravou ve městě. Tohle to je v Paříži, která měla takovou vlnu těch dočasných uzavřených autostrád, během léta, protože v Paříž, když se snažila víc cít automobilismu, tak kromě toho, že ty bulváry jdou nahoře, tak i na náplavce se zřídily pruhy pro rychlou automobilovou dopravu. A první fáze byla, že oni v létě, to tolik Pařížanů není ve městě, tak to proměnili v městské pláže, to se tam nejezdilo. A teď to dokonce zrušili, jo, pak ukážu, jak to dokonce zrušili, ale já jsem tam byl na radnici, na jejich útvarování architekta se ptát, čím to, že město Paříž dneska, od řekněme začátku tohoto milénia, tak vychází vstříc pěšákům, lidem, kteří chtějí obývat veřejný prostor a samozřejmě to jde na úkor individuální dopravy. Jsem říkal, to máte tak moudrého starostu a moudré radní a ta paní mi to vysvětla úplně jednoduše. Třeba dáma, ta, co tam dělá to, jakoby úředního architekta. Říká, ne, oni si najednou spočítali, že těch lidí, kteří používají veřejnou dopravu, k každodenní pohybu je samozřejmě daleko víc, než těch, kteří jezdí tím soukromým automobilem, protože lidé přestali soukromé automobily používat, protože je nikde nezaparkovali. No tak donucení si sedli na metro nebo na autobusy, a protože každý na radnici chce být znovu zvolen, a když najednou zjistí, že těch pěšáků je 60%, 70% a těch, co křičejí, my potřebujeme širokou silnici, je 30, no tak budu radši vycházet vstřícem potenciálnímu širšímu voličské základně. Takže těch opatření ve prospěch alternativní dopravy je tam strašně moc. Například půjčování automobilu. To, že si můžete půjčit bicykl, za roční poplatek máte kartičku a všude stojí stojany a vy vystoupíte, jedete, bydlíte na předměstí, přijedete metrem do centra a na každých, já nevím, 500 metrech je stojana s kolama, tam strčíte kartičku, ono vám to půjčí kolo, vy s tím dojedete a zase u nějakého stojanu to tam vrátíte. Tak to je všude, kromě toho, že teda ta kola už jsou elektrokola a že je Paříž vesměs placatá. Tak si takhle můžete používat automobil. Tady vidíte zaparkované automobily, tamhle to, co vypadá jako telefonní budka, tak tam taky strčíte nějakou kartičku, kterou máte předplacenou nebo možná platební kartu. Tadyhle to není na benzín, ale na elektriku, to vytáhnete. Sednete do toho a jedete a zase prostě musíte vidět, kde to auto do nějakého stojanu připojíte. Takže místo, abych teda vozil a složitě zaparkoval svůj individuální vůz, tak můžu sdílet tohle. Čili se hledají všechny možné formy, jak nahradit individuální automobilovou dopravu, nikoli z přesvědčení toho, že jsme alternativci, že jsme zelení nebo NGO jisti nebo podobně, ale prostě proto, že se ten osobní automobil do toho města nevejde.
A něco se, buď bychom to město museli zbořit, jak si to představil Le Corbusier, anebo musíme formy svého pohybu přizpůsobit možnostem, když to městce bydlet chceme. No a tady šli tak daleko, že tady možná na tom obrázku to vidíte nejlépe. V tomto místě byla právě ta, no jako máme my jeho severojižní magistrálu. Tadyhle prostě do poměrně nedávna jezdili automobily. A oni to definitivně zrušili a na tom místě vytvořili park, takovéhle plovoucí ostrovy, to je z výstavby, tady už je to hotové. Plata, kde se můžete dívat tady naproti Louvre, kde se dá prostě všechno možné provozovat rád, dokonce má nějakou agenturu, která tam ten život organizuje nebo dává možnost tam občas organizovat nějaké věci, anebo tam prostě jenom tak ležíte a odpočíváte. Čili to, co my máme tady tu magistrálu, řekněme tak, oni měli takhle po břehu Seiny, tak na druhé straně to existuje pořád na ty náplavce. Zase ubrali pruhy, přidali semafory příční a na téhle části to zrušili úplně. Ne, naopak, já jsem rád, že... Asi bychom si museli udělat přednášku o Corbusier, protože on byl genius jako architekt, jako urbanista, to byla tragédie. Jo. Chtěl z toho udělat bydlení v parku, ale ne, to není město. Jo. Ale bylo by to... Ano, on se předpokládá, že takhle se přeboří centrum Paříže, to jsou známé projekty. Jo. Čili, jo, ale samozřejmě se to pak ještě i bez tého krásné architektury, jako architekt byl skvělý, tak se to realizovalo mnoho, podívejte se na Žižkov, když se začal bourat Žižkov z 19. století, ty čtvrti začaly sídlištní výstavba, se začala blížit do centra. Čili to je pořád jako ta idea, s kterou Corbusier přišel, ale ještě v takové té pokleslejší podobě. Jo. Já jsem přeložil Norberga Schulze knihu Genus Loci, takže to je můj miláček. Jo. Ten můj? Dobře, v mém překladu. Dobrý. Já vám ukážu ještě radikálnější věc ze San Franciska, kde jim vedla centrem města, ne centrem města, San Francisco je u zátoky. Tady napravo, tamhle ten dům zvěží. Jak to, že to tady nemám? To přeskočil, takhle to vypadá. Ten dům zvěží, vidíte vpravo, to je přístavní budova, napravo za těma domama přístavníma bylo je zátoka a nalevo je město. A to město od té vody bylo odděleno dvoupatrovým viaduktem dopravním a to je dálniční přivadleč, který vede na most, nikoli ten Golden Gate Bridge, ale vedlejší most. A tam naopak to bylo město, které už v 80. letech ho chtělo zbořit, aby se obnovil kontakt mezi městem a tím krásným pohledem na vodu. Ale tam si naopak obyvatelé vymohli referendum. A v referendum obyvatelé řekli, ne, to tady musí zůstat, protože by doprava skolabovala. Jenomže pak naštěstí přišlo zemětřesení v roce 89. A statika tohohle toho viaduktu, ono to nespadlo, ale statika se narušila, takže oni ho museli uzavřít z bezpečnostních důvodů. A najednou zjistili, že ta doprava si poradila jinak. Někteří nechali auto doma, někteří jezdili jinudy.
A město to využilo a rychle zbořilo a to je to samé místo. A najednou je to prostě městský bulvár, kde jede tramvaj, kde je po každé straně jeden pruh pro automobily, ale prostě není to ta dopravní jizva uprostřed města. Tadyhle to vidíte, ten obrázek vlevo. Bohužel je to stažně jak neostří. Takhle to oddělovalo to město a ten prostor vypadá teďka takhle. Vede tam nejdelší socha od říká výtvarník Vito Akonči, který udělal takovýhle pruh, který v noci svítí. Tady jsou takové luxferové dlaždice, které v noci svítí a někde je to nízké, že potom můžete jít, někde na to můžete sednout. A tohle, víte, proč je to tam? Aby na tom neskákali se skateboardem, protože by to okamžitě omle. Aby na to neskákali skateboardisti tím prkínkem, protože to by bylo ideální pro ně a okamžitě by se to omlátilo. Že? Takže to je taky problém, jak si udělat, abyste nenásilně některé druhy užívání eliminoval, aby to mohlo zůstat pro užívání jiné. Podobný pokus něco udělat s jizvami, které si v Praze budujeme velkými dopravními průrazy a dál v tom pokračujeme. Třeba architektonický ateliér Sporadical, což jsou výborní architekti, tak zkusili, jak by šlo aspoň zamaskovat. To je tunel Mrázovka. Takhle je to směr Strahov, takhle je směr Anděl. A tady je natažený zelený pruh předtím, to je obrácený pohled směrem na jih. Bohužel místo toho, si myslím, že místo, abychom postavili dálniční okruh, tak se obávám, že tunel Blanka přivede zase spoustu dopravy spíše do centrální části města. Tak kromě těch alternativ, tak já už možná skončím tímhle příkladem, ukazoval jsem příklady jednotlivých zásahů, které se snaží rehabilitovat veřejný prostor ve městě, třeba zejména tím, že se místo dopravní tepny udělá městská promenáda, městský bulvár. Ale aby se stal veřejný prostor nebo městský prostor základem městské koncepce, rozvoje celého urbanismu, tolik příkladů nemáme a je proto jeden krásný příklad, a to je Hamburg a jeho přístavní čtvrť. Proč to říkám, že to je úplně jiný přístup? On není jiný, on je to tradiční. Když se vezmete, jak zakládal Karel IV. Nové město pražské, tak co on udělal? On udělal, vytyčil hradby a dal vytyčit náměstí, síť ulic. To byl úkol plánování. V podstatě základem plánování bylo vymezit veřejné prostory. A to ostatní potom ta soukromá iniciativa, řekněme, v rámci nějakých pravidel dočinila. Čili plánování veřejných prostorů tradičně bylo základem urbanismu. Pak se stalo základem urbanismu plánování rozmístění funkcí. A návrat tomuhle tomu vlastně klasickému principu postupu můžeme ukázat na tom Hamburku, což opravdu doporučuji k navštívení. Tadyhle jenom na tom modelu je vidět město Hamburg, historické jádro je toto. A toto všecko bylo exteritoriální. To byla bezcelní zóna, která Hamburku nepatřila, jak to ty velké přístavy tento statut měly. A teprve, když to ztratilo funkci s přechodem na kontejnerovou dopravu, tak se to stalo součástí města i administrativně a velkorysý plán toto proměnil skutečně v živé město s promyšlenými funkcemi, protože o charakteru veřejného prostoru rozhoduje také, co kolem nich je, jaké stavby tam jsou, jestli jsou jenom obytné nebo smíšené funkce, to tam přivádí různé lidi v různou dobu. A třeba díky tomu je pak to místo zalidněné celou domu. A ten koncept toho veřejného prostoru tam vytvářel různé úrovně, využíval toho, že tam, což si ukážeme už na. Takže jenom úplně kratičce. Tadyhle zachovali krásné sklady z 19. století. To jsou bytové domy. Tadyhle jsou jakési veřejné budovy. Tady byla Labská filharmonie. A oni šli v tom plánování, jak jsou Němci důkladní, tak daleko, že třeba řekli, my tady nechceme shopping centra, která jsou uzavřená dovnitř, protože ty většinou ke svému okolí vystrkují záda, že ty jsou introvertní. My tady chceme obchody, které jsou v parteru domů nebo uvnitř domu a mezi nimi jsou ulice. Takže i investor, který tam postavil a kterému patří obrovský kus toho města, to je někde tadyhle prostě velký blok,
Tak díky tomuhle plánování on byl přinucen, že tam na ulici, která je součástí jeho pozemku, on tam musí respektovat, že je to pozemek veřejný, včetně toho, že tam smí být manifestace, politická shromáždění, pouliční hudebníci a podobné věci, které vám samozřejmě uvnitř shopping centra nedovolí. A tady máte tu část těch starých skladů. To vám tenhle detail asi neřeknu, což máte, většinou se to obospodařuje něčím, jako je věcné břemeno a za to vy zase něco třeba dostáváte. Jo? Ale oni tam donutili každého soukromého investora, který tam ty domy stavili, většinou soukromníci, to nejsou veřejné investice, ty byly do toho prostoru, do té struktury, ale že musí vypsat soutěž, že musí respektovat samozřejmě nějakou celkovou regulaci, ale i ho tlačili třeba k tomuhle tomu, co by tam to město chtělo mít. A bylo to založeno na tom, ne že tak jako to je bohužel tady, já někomu prodám pozemek, město prodá pozemek a jediný, co mě zajímá, kdo dá nejvíc. A ten tam pak chce postavit třikrát tak velký dům, než se tam hodí a já ho pomocí památkářů marně pak snažím přesvědčit, že tak velký dům se tam nehodí. A většinou prohraju, že mi řekl, že já za ten pozemek dal tolik milionů, já tam prostě takovou obludu postavím a postavím většinou. Že? Tak tady to bylo tak, že to bylo vždycky jakoby na základě smlouvy o smlouvě budoucí. Do toho katastru ten pozemek ten člověk dostal teprve, když měl schválené stavební povolení. Zaplatil to dopředu. A teprve, když bylo jasné, co opravdu dělá, tak to bylo definitivně provedeno. Ale bylo, protože jsou svobodná tržní společnost, tak to bylo oboustranně svobodné. I kdyby ten investor přišel na to, že se mu to nevyplatí, že za daných podmínek prostě to postavit nemůže, tak měl právo zase ty peníze dostat, vrátit to a dostat peníze zpátky. Ale to město toho soukromého investora mělo takhle na šňůrce, že skutečně tam v tom městě vznikne to, co z hlediska celoměstského je zapotřebí. A skoro všechno. Je to po etapách, protože zase Němci jsou takový organizátoři, tak vždycky postavili jeden úsek, který žije krásně a tak je nějaká ohrada a tam něco. Některé té velké investice, a to je mi úplně nepochopitelné na to německou důkladnost, jako zejména to, jak si vrátím zpátky. Tadyhle je budoucí budova Labské filharmonie, což je postavené na střeše bývalého skladu architekt Herzog de Meuron, a to už má spoždění asi 3 nebo 4 roky a stojí to asi 3x tolik a soudí se všichni se všema, architekti se stavařema, s městem. Prostě ta substruktura to nějak začala se hroutit a je to dost velký průšvih, ale to asi, ty jsou tak vysoko, že to asi vadit nebude. Ono to má působit jako plachty vzedmuté. Takže vypadá to hezky, ale akorát to je věc, kterou nejsou schopni dodělat. Zase si pozvali Španěly, kteří jsou mistři veřejných prostorů, co se té umělecké stránky týče, takže ty tam jsou velice různorodé veřejné prostory. A včetně, a to bylo pozorně, já jsem přiložil jako i sborník statí o veřejném prostoru a jedna statě je od hlavního manažera společnosti, která celý ten přístav buduje, nebo koordinuje, což je taková společnost, kde většinu má město, ale jsou v tom i ty soukromí investoři, je to takový řídící orgán. A tenhle ten šéf manažer napsal studii o veřejném prostoru a sociálních funkcí tohoto veřejného prostoru. Představte si, jako na čem má zájem, když takový člověk vede takovou složitou operaci, že teda se věnuje takovým věcem, jako jak vytvářet prostory, kde se ty funkce nebudou vylučovat, kde budu mít zájem na tom, aby různé vrstvy, různí uživatelé tam mohli sdílet, ale vzájemně se nerušili. A to je sakramentský problém, když tam chcete mít bytovou zástavu a tam budou kluci a ty tam budou prostě chtít jezdit na prkinku, což je pěkný randál, jiní tam budou chtít mydlit mičudou basketbal venku
ale zároveň tam budou maminky s kočárkama, ale budou tam i úctyhodné firmy se svými úctyhodnými úředníky. A jak všechno tohle skloubit, protože město je místo, kde by se tito všichni lidé měli právo se vyskytovat, pokud nepáchají zločin, a nějak se vzájemně potkávat. Takže tomu se tam věnovala obrovská pozornost, tak tím je daná i veliká různorodost prostorů, které tam jsou. A protože už jsem přetáh, tak já to jen takhle, to jsem vám všechno chtěl ukázat. Ne, to bylo jenom do zásoby, kdybych se nezapovídal. Poslední obrázek, abych se vrátil do svého New Yorku, to je z Washington Square. A vrátil se k té ústřední myšlence, kterou jsem začal. Veřejný prostor je místo, kde mají možnost se potkat rozdíly a hledat nějakou společnou řeč. To je ten klíčový smysl veřejného prostoru, který v dějinách byl, proto říkám, že někdy to bývá nepohodlné, ale je důležité, aby taková místa byla, protože, a to je ta poslední věta, ať jsme různí, třeba někdy parvou, tak přece se občas podaří, že najdeme společnou notu. Tak, děkuju vám za pozornost a jestli ještě tady máte další dotazy. Já vás poprosím do mikrofonu. Já myslím, že kromě toho, že město je ulita člověka, kromě těch příměstských a tak dále, tak Facebook teďka, jako to znamená ty sociální skupiny, jakým způsobem to ovlivňuje architekturu? Zase, ono to není jenom Facebook, jo? Vemte si mobil. Měl jsem taky, v tom sborníku jsem přeložil jeden takový hrozně vtipný fejetonek o tom, když byl klasický telefon, tak v tom čísle jste měl, dvojka je Praha, jo? A když to začíná tímhle, takže prostě jste věděl, kam voláte. A teďka, když vám někdo zavolá na mobil, tak většinou, co je první otázka, kde jsi, jo? A buď stojí třeba vedle vás tramvaj, jakkoliv si ho nevšiml, nebo je na druhém konci země koule. Prostě tahle ta média najednou jsou nás, posouvají do virtuálního prostoru, který jakoby ten fyzický vůbec nepotřebuje. Není nikde zakotven. Takže z toho mnozí soudili, že skutečně my už ten veřejný prostor fyzický pod otevřením době moc nepotřebujeme. Ono je na tom mnoho pravdy. Taky ten Jan Gehl, který tady vydal, v českému vyšlo několik knih, ten dánský architekt, tak říká, že historické město nebo veřejný prostor historického města, ten musel být používán. Protože vy jste musel někam fyzicky pěšky dojít, až musel jste jít po ulici a musel jste jít po náměstí, protože těch bohatých, který vezl kočár, a i ten kočár je po tom náměstí. Musel jste jít k někomu do krámu a ten byl na náměstí. Na radnici vytroubili, chtěl jste se podívat, co tam pan starosta vyhlašuje. Patřil jste mezi 21 českých pánů a měl jste být popraven, tak vás museli dovíct na náměstí. Jo? Nikoliv někde septicky za katov. Všecko se tam prostě muselo odehrávat, protože nebylo kam jinam. Zatímco teďka pro uspokojení těchto funkcí, obchod, divadlo, máme spoustu specializovaných zařízení, takže my ten veřejný prostor můžeme používat a nemusíme a Gehl z toho dovozu, o to důležitější je dělat to tak atraktivní, aby lidem stálo za to tam přijít a nikoli je vypuzovat. Ale já si myslím, že i když se pohybujeme v té sféře virtuální, počítače a mobily a Facebooky, tak nakonec on ten přímý kontakt mezi jedním člověkem a druhým člověkem, my jsme fyzické osoby. Jo? Já jsem tělesný člověk, já potřebuji, tak vždycky někde stojím. Já nejsem virtuální, já nejsem ve virtuálním prostoru. A tohle to v nás prostě je, takže můžete si s kýmkoliv telefonovat x hodin a stejně to nenahradí to, že se s ním potkáte a sednete si s ním na skleničku nebo cokoliv jinak. Jo? A to samý platí pro tu společnost, že když jsou najednou jaksi vypjaté chvíle, tak se najednou do těch ulic vyrazit musí.
musí se to říct navenek a ukázat to navenek. A zajímavé je, že vy třeba, jak jsem tam ukazoval, to Occupy Wall Street, tak samozřejmě na začátku byly Facebooky, ty lidi se domluvili, nezájemně se neznali, oni se mezi sebou díky této technologii navázali spoustu kontaktů a nakonec si řekli, sejdeme se na tomhle náměstí, protože jinak u nás nikdo nebude vidět. Takže tahle ta technologie jakoby nahrazuje ten fyzický veřejný prostor a na druhou stranu vám dává někdy možnosti, jak se na něčem domluvit, že my ho dobydem třeba. Televizor a veřejný prostor. No, přibývá lidí, že jo? Je dneska z nás 7 miliard. Tady to nepociťujeme kromě turismu. Tady v Česku teda to nepociťujeme tolik. Ale pociťujeme televizor. Tak já si myslím, že ten televizor vytěsnil spoustu věcí, kvůli kterým jsme museli opustit domov. Jo? Že se chodilo se do kina, když si to teďka můžete stáhnout nějak ještě zadarmo do počítače, doma pustit, do divadla. No, asi to je taky pravda. Na druhou stranu, když se podíváte na ty statistiky, tak tím, jak vlastně přibývá volného času, teď mluvíme o západní společnosti, jsme společnost volného času, tak ono se to i vedle té televize spousta věcí pořád uživí. Ale jo. Ale situace aspoň, prosím vás, nejsem sociolog, nejsem nic, ale třeba ten Václavák se mění ve veřejný postav turistů, protože ta česká populace trošku... Nemáte důvod tam být moc, no. Obchody a služby jsou určené turistickému ruchu, což prostě Staroměstské náměstí ještě víc, ale to je zase osud, musím říct, těch výjimečně cených historických měst, jako jsou Benátky, Florencie, a Praha tam patří. Belžimov pak zůstává prázdný. Belžimov zůstává prázdný. Já jsem pracoval na nějaké koncepci právě historické rezervace pražské, tak si myslím, že ta snaha dát příležitost, protože i ty turisty, i vy jako turista, tak taky vám to připadá zajímavé, když jste v nějakém městě a vidíte tam domorodce. Vidíte, co tam oni dělají a teďka oceňujete, že oni tam takhle pěstou kytičky a když jste, i v těch Benátkách, když vidíte z těch hlavních tras, tak najednou přijdete do čtvrti a řeknete, ježiš, to je to příjemný, protože oni tam na sebe hulákají z okna, mají tam šňůry přes ulice a vyšejí tam prádlo. Tam nejdete jenom kvůli tomu kamení, jdete tam kvůli lidem. Lidi jsou vždycky nejzajímavější na cizích světech. Takže i z hlediska toho turistického ruchu by bylo dobré, kdyby se ta funkce centra historické Prahy pro místní obyvatelstvo udržela, abychom my tady potom nefigurovali, třeba nebyli jenom jako, že jsem nejatý domorodec, který je převlečen za Pražáka a má za povinnost jednou za hodinu projít pěší zónu, aby ho viděli, jak vypadá Pražák turisti. Tak říkalo se tradičně, že Středomoří, to znamená jako Itálie, Řecko, jižní Francie, i díky tomu klimatu, že to jsou lidi, kteří tíhnou k tomu žít ve veřejném prostoru, žít na ulici. Když se podíváte na i pařížské byty, nebo ve Francii, ve městech, tak ty jsou i v těch dobře situovaných rodinách jsou překvapivě, bych řekl, prostorově skromné, protože tam taky nikoho nenapadne, že by vás pozval domů na večeři, protože přátelé se schází samozřejmě v restauraci, v kavárně. Protože to je běžný a součást jejich rozšířeného příbytku veřejný prostor, což tady u nás není zvykem. Není to tak úplně věc jenom prostředků, ale nějaké, řekněme, kulturní tradice. Viděl Felliniho film o Římě, jak tam prostě špagety na ulici a do noci všechny s dětma, ohromné. Ale je pravda, že ono se to mění. Ještě k tomu připomnu, krásné je Karel Čapek v Anglických listech,
krásné, to jsou nádherné cestopisy, tak tam píše právě o Angličanech a porovnává je s Francouzema, Italama i s našema ulici. Že to, co je u nás na ulici, že se tam děje všecko možné, tak to ty Angličani nemají, protože mají zase krásný domovy. Jo? U nás člověk je na ulici, aby si užil, v Anglii je na ulici proto, aby co nejrychleji se dostal domů. Ono se to mění. Například právě to Dánsko, odkud je ten Jan Gehl, tak i pod vlivem, řekněme, nějakých šíření kulturních vzorů nebo osvěty, kdy to město začne dávat příležitost k tomu pobývat venku, tak najednou ty ulice jsou plné těch kavárníček, pochodnicí, díky tomu, že jsou tam teďka takový ty ohřívače, tak tam můžete sedět, i když je zima, dá se to udělat tak, aby vás nepršelo. Tak ta Kodaň je prostě opravdu místo, kde se dá venku příjemně žít, ale co je důležité, nejen tak, jak je to bohužel u nás, že se ta péče soustředí na to náměstí a dvě ulice kolem, ale na ty obytné čtvrti. Tam, kde ty lidi skutečně běžně jsou, tak tam se prostě rozšiřují ulice, kde si prostě můžou sousedi vyndat stůl a tam si zájemně jednou třeba za měsíc nebo než nějaký svátek něco společně říct, společně vařit. Najednou ta rehabilitace významu veřejného prostoru se dostává do zeměpisný šíře, kde asi tu tradici neměla. Ale je pravda, že tradičně čím víc na jich, tak tím je tam teplejc a to i v noci. Pardon, já jsem ještě tady, že vzadu hlásil pana Kraus. Já vám donesu mikrofon. Já, když dovolíte, bych se obrátil na Prahu. O ní jenom mluvit nebudu, jenom bych řekl, že jestli jste si všimnul, vy už taky nejste úplně mladík, nejsem, jak se v té Praze změnilo mnohé tím převratem, přímo revolučně se změnilo a já si pamatuju, jak ještě sousedi si vynášeli židle na chodníky a tím si ten veřejný prostor trošku zabydlovali. Dneska ten veřejný prostor, který byl i v těch centrálních částech Prahy, úplně zmizel, protože ho převálcoval ten turismus. Malá strana třeba ztratila pro nás Pražáky to kouzlo, co měla. To už je jenom Disneyland, nic jiného. A já, když to vyprávím třeba těm lidem, co jedou se sem podívat, a když jim vyprávím, jak to tam bylo, oni to nevědí, oni tady nebyli. A třeba ta Praha magická, jak to napsal ten Ital, to už dávno není Praha. A tak, jak my si představujeme veřejný prostor, to je jedna chyba za druhou. Já jsem se zúčastnil schůze Stuže, kde jeden z těch panelistů byl architekt Štěpánek, ale architektu Štěpánku je mnoho. Je to ten, který přednáší na UMPRUM. A ten vyhrásil válku křoví, že to je největší nepřítel lidstva a vyprávěl, jak bude vypadat Karlovo náměstí. Já jsem v průběhu let na Karlově náměstí jako dítě si hrál, poblíž Karlova náměstí jsem bydlel a stavil jsem stanici metra Karlovo náměstí a i ty povrchy. Vím, jak se to Karlovo náměstí proměnilo. Cokoliv se úvod té války udělalo, vždycky bylo jenom v neprospěch. A to, co je tam dneska, je to hrůza a takhle ten veřejný prostor určitě vypadat nemá. 70 let znám tu místo, kde je dneska tunel Mrázovka. To, co se tam myhlo, tak já za tu chviličku jsem to nemohl posoudit dokonale, ale je to omyl. Kdo to tam dobře zná, tak ví, že něco, co tam je navrženo jako eventualita, tak to tam nemůže fungovat. Jestli do toho skočím, to samozřejmě nebylo míněno jako reálný projekt. To je akce, která se jmenuje Městské zásahy. Je to takový inspiromat, který má spíš upozornit na problémy a jsou tam věci fantaskní. Jo? Takže jenom spíš teda to uzelení tam se mělo ukázat, jak je absurdní to, co tam je teďka. Že mít uprostřed města něco, co obvykle teda jsme s dálničními okruhy na okraji města, tak prostě působí destruktivně vůči městu. To prostě promiňte, já bych ještě na závěr chtěl upozornit na jednu věc,
nevím, jestli za letošní rok nebo za loňský rok byla jako nejpříjemnější město vyhlášena Vídeň. Kdo zná Vídeň, tak ví asi o čem mluvím. Jeďte se tam podívat, uvidíte ten rozdíl. Tam opravdu se člověk cítí v celém městě příjemně, kamkoliv přijdete. Já věřím tomu, že ta Praha je krásnější než Vídeň, takže tady ten potenciál je ještě větší. Já jsem člověk pozitivní, takže když do něčeho rýpu, tak vždycky si snažím představit, že by to mohlo být hezčí. A doufám, že se to i v té Praze trošku nějak obrátí. Co se týče porovnání Praha dříve a nyní, já říkám, má to, a teďka myslím ve stavu vlivu k tomu turistickému ruchu. Asi pamatujem to tež. Praha v roce 80 nebo 85 byla oblečená do lešení. Někdy v roce, teď nevím, v kterém roce, myslím v Žitné nebo kde, spadnul, utrh se balkón a spadnul na kočárek. A reakce na to byla, všechny pičičundy, kuželky, pokud se jí otlouct, a pro jistotu dát všude lešení, aby už se tohle to nestalo. Ale nebyla síla, která by to město opravila. Já jsem v té době už spolupracoval s architekty a dělali se plány na regeneraci pražské památkové rezervace a odhadovalo se, že možná, když to půjde dobře, takže a dáme se do toho hned, takže za 50 let, že bychom to město mohli opravit. Pro mě zase je to neuvěřitelné, že ta, vizuálně to město, že prostě nepadá a ty domy jsou upravený tak, jak v historii nikdy nebyly. A jsem si vědom toho, že značná část prostředků, které na to jdou, plynou právě z toho, že se to město stalo atraktivní pro turisty. Chybí spousta věcí a spousta věcí se zbytečně zbořilo a řekl bych, že ten tlak na to výstřít turistickém ruchu je jednostranný a že to kivadlo by se mělo zase vracet zpátky a já se tomu snažím tak nějak pomáhat. No. Pardon, máme... Pane, asi nás bude ten muset vyhodit, protože přijdou další. Máme jenom chviličku na poslední dotaz. A to tak jo, tady, tak paní. Si to třeba řekneme potom. Jestli bych se vás mohla zeptat jako psychologa, billboardy ve veřejném prostoru. Pryč s nima. Fuchsovi fuj. Jestli to můžu říct takhle stručně. Fuchs je ten, co bojoval za billboardy a věšel na něj, že pan starosta Hudeček chce stavět mrakodrapy v Praze, protože mu chtěl šánou na billboardy. Billboard prostě v krajině ještě horší, podle mě. Já se omlouvám, já jsem starý konzervativní člověk. Mě zlobí to, že třeba když se zavedly mobily, které já jsem dlouho odmítal, až mi ho vnutili, abych mě vydali vnučku, tak mi řekli, můžeš snít jenom s mobilem. Takže se začaly stavět čtyři společnosti a všechny si do krajiny postaví blikající stožár. Pak tam postaví ptáka na matonku, kde se vevodí to krajině. A Las Vegas možná na tom žije, že je to zajímavý právě ta konfrontace těch poutačů, ale nevím, proč mám koukat na tohle, když je zatím třeba krásný dům? Já se ptám proto, protože se domnívám, že Praha a vůbec Česká republika tím nesmírně trpí. Nikde jinde jsem to v této míře, co je to u nás, neviděla. A tak se ptám, proč a jestli teda je nějaká snaha s tím něco vůbec dělat. No, snahu měl pan starosta Hudeček a kvůli tomu prostě udělal majitel billboardové firmy Fuchsa kampaně. Kde tvrdil, že nová stavební pravidla povedou k tomu, že se Praha zahustí a to znamená, že budou stávat mrakodrapy, to možná viděli, ty billboardy na Praze byly, nebo v novinách si to zaplatil před lokálníma olvama, jak stojí mrakodrap nad Karlákem, což je samozřejmě všecko nesmysl. A bylo to jenom proto, že Praha vydala vyhlášku, která omezila velkoplošné billboardy. Já se omlouvám, čas nás tlačí a já vám děkuji za přednášku panu docentovi i vám za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Ježíš, to vidíte, tady jsem chtěl ukázat, že ty aktivisti se snaží, to je umělkyně, která právě tam, kde vznikly ploty, jak jste říkali, sousedi, jo, tam zahrádkáři, kde ona chodila pěšky, tak tam vznikly ploty a ona přiměla akci, že si podávali štafle, že ty ploty přelejzaly.
Pak ty ploty rozmontovali a odjeli s tím někam na výstavu do Berlína a dokonce ty osadníci jeli s ní a převáděli tam, jak se leze přes ploty, aby zase zavládla sousedská atmosféra. Děkuju.